Takže ahoj lidi, já vás vítám u nového videa a dnes tady máme reakci, jak jste mohli vidět v názvu videa, ano, Míny máma napadla děti na Muser Tour. Teď to hodně koluje internetem, tahle aféra, a aby jsme si to ujasnili, Mína patří mezi nejpopulárnější Musery, a jelikož je celkem dost kontroverzní, tak je jasný, že bude mít okolo sebe i řadu hejtrů. Jinak tady budeme mít video toho, jak Míny máma napadla ty děti, trošku si to rozeberem a bude tady těch videí trošičku víc. Muser Tour bylo před pár dny v Opavě. Teď celým internetem koluje video to, jak Míny máma napadla děti přímo na té akci, který tam byly. A teď se pojďme na to video podívat. Jak jste mohli vidět, tak rozčilená máma strhla takový ten plakát, který tam byl opřený o to zábradlí, a pak následně začala strkat do těch dětí. Proč to vůbec tohleto vzniklo? Ty děti si koupili plakát Míny za 50 korun a napsali tam Mína je špína. Tu chvíli rozhořčená maminka šla a začala strkat do jednoho kluka a pak do dalšího. Jinak do toho klučiny, do kterého začala strkat, tak mu bylo 16 let. Údajně maminka Míny toho kluka svalila na zem a za ruku ho odtáhla do backstage. Další vyhrocená situace začala tím, jak 12-letý chlapec tam začal vykřikovat Mína je blbá, maminka Míny mu dala pohlavek, schodila ho na zem a následně do něj začala kopat. Jinak si říkám, jako takhle se má chovat ženská od rodiny? To mi přijde docela celkem dost neprofesionální a tohle chování jako by nemělo být. Já chápu prostě, že jakmile někdo bude urážet dítě nějaký maminky nebo ho bude nějak slovně jakkoliv napadat, vysmívat se mu, tak každýho to prostě jako naštve, ale v podstatě musíme počítat s tím, že když jdeme na nějakou takovouhle akci, tak tam přijdou fanoušci, ale samozřejmě tam budou i nějaký hejtři. Jinak zde máme ještě další video z této akce. My se sebereme a budeme pryč. Už tak, jestli vás můžeme na chviličku poprosit, tak poslouchejte. Já jenom chci říct, že jestli ještě budete dál pokračovat v tom házením se zvuků na nás a různých věcí, které povolali po tý stage, my se prostě sebereme a odejdeme, jo? My tady pro vás prostě děláme nějakou jako kvalitní show a chceme, aby tady byli cizí podmínky, takže vás prosíme vás. Dejte si taky, jaký by to bylo vám, kdyby na vás někdo při vašem koníčku házel něco. Chovejte se jak lidi a ne jak retardové. Jo. Retardové. Ona tam vykřikuje, chovejte se jako lidi a ne jako retardové. Nejkontroverznější Muser tohle to tam bude říkat. Myslím si, že není dobrý takhle jako urážet mladý děti, prostě nechovejte se jako retardové. Za první říct retardi, ale to je dobrý. Ale v podstatě nemůže všechny házet do jednoho pytle, ona to tam říká všem, jo, z vrchu tam po ní někdo házel nějaký smetí. OK, nemělo by se to dít, ale proč hned to říkat takovýmhle dětem? Ty děti si to přeberou jinak a hodně dětem to jako může ublížit. Pak je tady ještě další video, kdy Mína křičela na svoje fanoušky. Jinak si pojďme připomenout ještě video, když Mína streamovala a maminka tam trošku tak nějak nalítla a to jen přímej přenos přerušila. Nic jsem nepila od rána. Mami, já streamuju. Jo, je to těžký hlídat prostě holčinu, jestli od rána něco pila nebo ne, no. Hele, připrav se na školu. Jo. No ano, teď jsem to říkala, že dneska chci učit. Jo, aby si pak zase neskurala v půli týdne. Já nemůžu do školy, máme testy, jo? Protože jsi mi týden předtím říkala, že jsi na všechno naučená. Ne, jsi naučila na test, tak aspoň nekecej tady. Vypni ten Instagram, ať se můžeme promluvit normálně. Můžeme si promluvit třeba za půl hodinky? Teď jsem to zapla, říkala jsem ti to před tím streamem. Já to chápu, že jsi to zapla, tak můžeš mi taky pomoct domácnosti, Dominiko, klidně. Jako jestli máš čas na streamování, úplně nesmyslný na Instagramu. Nesmyslný. Jo, protože maminka chce. Ne, Dominiko. Tak to vypni. No a co k tomu všemu říct tomuhle z tomu? Zajímal by mě váš názor, takže mi ho napište dolů do komentáře a trošku se tam jakoby vyjádřete k tomu, co si o tomhle to myslíte. Za mě tohle je přehnaný. Já si myslím, že ta máma je celkem asi i neovladatelná kolikrát. Neměla by určitě chodit se svojí dcerou takhle na ty akce, když ji tam doprovázela, byla tam jako doprovod, dělala jí takovou berličku, aby ji psychicky tam podržela, podpořila. Myslím si, že na takovouhle scénu takovýhle lidi vůbec nepatří. Za mě to prostě bylo příliš
příliš vyhrocený, takhle by se neměla chovat máma od rodiny, neovladatelná, prostě tohleto je špatný. OK, to by bylo nějak tak celé video k této kauze, která se odehrála. Jsem rád, že jste to dokoukali až do konce. Brzy zase u nějakého dalšího videa, mějte se a čau.